Ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videa ze hry War Thunder. Dnes se teda budeme zabývat lehkým americkým tankem M5A1 Stuart. Ten se nachází na Battle Rating 2.3 pro všechny tři herní režimy. Co se týče mapy, tak jsme tady v ledovém průsmyku v realistických bitvách, kde by tento stroj mohl zahrát pěkný výsledek, jelikož ta mapa je členitá a ten Stuart je opravdu hbitý, rychlý tank. Samotný stroj byl potom přidán v updateu 1.45 Steel Generals, která proběhla v prosinci 2014. V tomto updateu přidali převážnou většinu amerických strojů, no a taky ikonický Stuart nesměl chybět. Důvod, proč jsem si vybral zrovna M5A1 a ne M3A1, tak je prostý, pokud mě sledujete pravidelně. Nedávno jsem vydal video o takzvané Twitch Drops, kde byla hlavní odměnou varianta M5A1 Stuart TD a hlavní a vlastně jediný rozdíl v těch dvou Stuartech je v tom, že konkrétně ten z Twitchu, teda ten, s kterým teďka aktuálně jedu, tak je s případnou TD a představuje ranou produkci M5A1 Stuart s konkrétním označením. To označení mělo číslo 305-124S a tento stroj používala osádka roty C 33. obrněného pluku, která byla součástí 3. brigádního bojového týmu. No, nám se podařilo promptně vyřešit tady C-čko a teď už klasicky se pojede směr na respawn, tak jak to většinou na této mapě bývá. Vždycky jedna nebo druhá strana velice rychle zaujme pozici, kdy už tlačí nepřátele dál k respawnu a nepouští ho z něj pryč. Ohledně té divize, ta vznikla v roce 1941 a v roce 1945 v Německu ji rozpustili. Potom od roku 1947 až po rok 1987 sloužila v Německu v rámci západního bloku za studené války. No a od roku 2006 je vlastně v Iráku a bojuje až po současnost, samozřejmě s mnohem modernějšími stroji. Jejich moto je Muži války a samotný stroj s označením C-34 dostal jméno teda Karol a nasazen byl v Normandii. Válku ku podivu přežil a dnes se nachází ve francouzském městečku Carentan v tamním muzeu, tady přikládám foto. Co se týče potom historie M5A1 Stuartu, na podzim roku 1941 předložila firma Cadillac americké vládě návrh na úpravu předchozí verze lehkého tanku M3 Stuart. Důvod, který firmu vedl k tomuto návrhu, byl fakt, že M3 používaly hvězdicové motory, které tou dobou nutně chyběly pro výrobu letadel. Firma navrhla konstrukční řešení v podobě instalace dvou motorů Cadillac série 42. Ten návrh prošel ještě v témže roce a prototypové označení nového stroje bylo M3 E3 Stuart. V únoru 42 byl nový stroj přijat do služby pod názvem Light Tank M4, ale z důvodu výroby M4 Shermana byl přejmenován na M5 Stuart, aby nedocházelo k vzájemné záměně, hlavně teda při výrobě v továrnách. Název tanku byl podle amerického konfederačního generála občanské války Jamesa Stuarta, tak jako to u amerických strojů bývá zvykem pojmenovat stroje po generálech. Samotný M5 Stuart měl oproti předchozí verzi, tedy M3, několik úprav. Konstrukce trupu, hlavně teda přední část, byla plochá s dvěma průzory pro řidiče a střelce. Před věží na horní straně se nacházely dva poklopy. Boční strany jsou kolmé, no a na zádi se nacházel výstupek, podle kterého M5 bezpečně poznáte. Ten výstupek tam byl z toho důvodu, že byla potřeba navýšení prostoru pro osazení dvou motorů a jejich chladičů. Věž potom byla svařovaná a hydraulicky ovládaná bez velitelské kopule. V zadní části věže je takový nevzhledný výběžek, tam se nacházela vysílačka. Samotná věž byla osazená 37mm kanonem s označením M6. Osádku potom tvoří 4 členové. První sériový kus byl dodán na jaře v roce 1942. Ta výroba probíhala nejprve ve společnosti Generals Motors v divizi Cadillac v Detroitu, dále se výroba rozběhla i v Kalifornii a první bojové nasazení proběhlo koncem roku 1942 v severní Africe, kde spolu s M3 Stuartama tvořili hlavní bojovou sílu amerických jednotek. Po debaklu s německými stroji byly ale staženy z bojiště a nasazovaly se do konce války zejména jako průzkumné stroje. Zajímavost je, že Američané nabídli M3 i M5 Stuarty Rusům, tím je ale zdíky vrátili i hned po testování s tím, že tyto tanky jsou příliš slabé a nepoužitelné k boji proti německým strojům.
Během války, ale i po válce Stuarty používaly státy jako Velká Británie, Kanada, Francie, Belgie, Čína a dokonce i Československo. Tanky byly ve výzbroji Československé samostatné obrněné brigády. Ještě po válce jich ve výzbroji zůstalo celkem 38 kusů. V roce 1947 byly dokonce nasazeny na Slovensku proti tzv. Banderovým oddílům. Posléze v roce 1948, kdy vládu v Československu převzali komunisté, byly všechny západní stroje rozprodány a poslány pryč. No a nám se daří neuvěřitelně drtit nepřátelé, fakt i tady rozsekáváme trochu na respawnu, to se nedá bohužel nic dělat, někdy prostě ta hra se takto vyvine a nezbývá vám nic jiného, než čekat na její konec u nepřátelského respawnu, tak to mi snad odpustíte. A abych dopověděl ještě tu historii, Stuarty si z odválčení neodpočinuli ani po skončení druhé světové války, bojovali v roce 1974 mezi Indií a Pakistánem, během 60. a 70. let je používala portugalská armáda ve válce v Angole, celkový počet vyrobených Stuartů M5 všech variant bylo přes 9000 kusů, takže se i přes jeho slabou bojovou efektivitu jednalo o dost vyráběný stroj. Těch M5A1 variant, kterou právě jezdím, bylo vyrobeno celkem 6810 kusů. Výroba byla ukončena v červnu roku 1944. Zajímavost je, že Paragajci používají Stuarty ještě dodnes. No a teď, když jste teda slyšeli historii a bojové nasazení těchto strojů, byste si řekli, že ve hře bude neskutečně stroj trpět. Já sám jsem si to myslel, ale opak je pravdou. Ve War Thunderu je stroj umístěný na dobrém BR-ku a proto jezdíte proti hodně slabým strojům a dělo je na tomto ranku více než dostačující. Jak už jsme si řekli, Stuart je osazený kanonem M6 dráže 37 mm. Celkem máte k dispozici tři typy munice, klasickou high explosive a dvoje průbojné nevýbušné náboje. S tím, že jedna z těch dvou střel má ještě balistickou kuklu. Ta je zároveň i lepší, protože jednak má menší šanci na sklouznutí a dále má průbojnost až 87 mm na 10 metrů kolmo, čímž má nejlepší parametry pro boj. Poradí si s naprostou většinou strojů, co potká, nicméně nemá teda výbušnou složku a tak musíte mířit buď na osádku, nebo přímo do munice, aby došlo k výbuchu nepřátelského stroje. Celkově uvezete až 147 kusů munice, 50 kusů, které vozím já, tak by vám mělo bohatě stačit. Vidíte, že tady sekám nepřátelé jedna báseň a stále mám ještě 20-18 nábojů, takže úplně v pohodě. Rychlost nabíjení je skvělá, pohybuje se mezi 3,7 až 2,9 sekundy v závislosti na výcviku osádky. Já osobně teda mám tu expertní osádku, náměr děla je v rozmezí od minus 12 do plus 12 stupňů, což je dost v pohodě a použitelné pro většinu situací. Vidíte, že tady zrovna na této kopcovité mapě naprosto bez problému si tady jezdím a s tím náměrem nemám problém, což třeba u Rusů se nedá říct. Dělo je navíc vybaveno vertikálním stabilizátorem, ta stabilizace je skvělá, ale funguje pouze do 10 km za hodinu, takže na tohle to pozor. Když se mu té rychlosti, ta je nejsilnější stránkou Stuarta, tank váží pouhých 15 tun a je poháněný dvěma vidlicovými zážehovými osmiválci Cadillac série 42 s celkovým výkonem 296 koní. Dosahuje maximální rychlosti až 57 km za hodinu v realistických bitvách, no a zpátečka je 15 km za hodinu. No, takže my jsme se ještě tady s Czech Domkem vrátili na Bčko, obsadit ho zpátky, aby jsme ještě stihli trošku nahrát nějaké body a zároveň urychlit konec této bitvy. Já si myslím, že už bychom se brzy mohli zase vydat do té další, dokud teda to tady nevyčistíme úplně, protože přeci jenom ještě nás tady někdo překvapil a je to, pokud se nepletu, nějaký Stuart, takže ten dorazíme a je to Stuart 3. No, takže já se opravím, teď jsem měl trochu na mále, myslím si, že jste v této bitvě viděli naprostý přehled, s tímto strojem se dá perfektně zahrát a 13 killů, myslím, dostačujících, tak jdeme dále. Takže dalo nám to Tunisko, hrajeme teda opět realistickou bitvu, no a ze sněhových závěj jsme se přesunuli tady do písčitých dun a do tuniského městečka tady.
Co se týče ještě teda té výzbroje, k dispozici máte dva 7,62 kulomety M1919 A4. Ten jeden je koaxiálně upevněný s dělem, na druhý máte zalefetovaný na věži vedle poklopu velitele. Ty kulomety jsou dostatečně silný proti nechráněným cílům a proti nízkom letícím letadlům. V praxi obsluhu toho kulometu vlastně na věži zajišťovala pěchota kooperující s tanky. V případě potřeby musel velitel vylézt z tanku a chopit se střelby osobně. Kapacita pásu má pouhých 250 nábojů, takže s tím je potřeba trochu počítat. Jinak vzal jsem si teda toho obyčejného Stuarta, který už je standardně v té výzkumové větvi. Je úplně teda identický, jediný rozdíl je opravdu, že nemá ten skin C34 Karol. Pancíř ten je hodně slabý, dokáže spoustě podobným strojům sice odrazit, což jste i ostatně viděli, nicméně se pořád jedná o lehký tank a v případě, že se setká se strojem typu KV-1, je vysoká pravděpodobnost urychlené cesty do hangáru. Já osobně se doporučuji s takovými soupeři nesetkávat a nejlépe případnou konfrontaci rovnou opustit, tak abyste nepřišli k újmě. Ideální stav, jak hrát tento stroj, tak je opravdu to přepadávání spíše z boku či ze zadu. No a když už se teda dostanete do konfrontace s nějakým opravdu silně pancířovaným strojem, tak radím určitě střílet do věže pro zaseknutí děla či závěru a co nejrychlejš se dostat do boku či dozadu toho tanku a vyřešit ho. Tak jako jsem to třeba udělal teďka tady s tou T28, kdy jsem prostě nemohl zastavit a zkoušet probíjet zepředu, ale musel jsem se rovnou dát na flankovací manévr. Já teda ostatně celkově ten můj herní styl mám opravdu rizikový a moc ho nedoporučuji. Vidíte, že opět jsem zase v přední linii, byť mám lehký tank, který by tam neměl co dělat. No a zbytek týmu se nachází na C-čku bezpečně ve městě, což je strategicky samozřejmě výhodnější pozice. Já samozřejmě vám chci ukázat, jak ten stroj jede v extrémních podmínkách. Z těch nepřátel si potom dejte pozor na AAčka, které s vámi nebudou mít vůbec problém. Za zmínku stojí taky ruské T-34, všechny verze, nebo ty panzery německé a Pumy, taky německé. Ty Pumy, ty jsou pro vás obzvlášť nebezpečné. Budete je potkávat při flankování nebo obsazování bodů v začátcích bitvy. Naštěstí teda s tou vaší 7,62 kulometem je dokážete pěkně pocukat. Nezapomeňte ale, že vaše hlavní role je být pozorovatelem a označovat cíle, zabírat vody, napadat ty nepřátele opravdu z boku nebo ze zadu, anebo případně spravovat vaše spojence či kamarády. Ekonomicky je tento stroj více než v pohodě, pokud se teda bavíme o variantě TD z Twitch Dropu, tak neplatíte pořízení a pochopitelně ani výzkum tanku, následně už platíte pouze výzkum modifikací a výcvik osádky, tak jako u běžného stroje. Výcvik osádky stojí 3000 stříbrných hlů, expertní osádka 10 000 a v případě ESA zaplatíte 110 zlatých orlic. Pokud byste chtěli ESO vyzkoumat, tak budete potřebovat 160 000 výzkumných bodů. Náklady na opravy jsou v rozmezí od 800 po 1200 stříbrných hlů podle množství modifikací. Talisman vychází potom na 350 zlatých orlic. Tak jo, tohle by bylo pro tohle video vše. Doufám, že se dneska uvidíme na streamu, který proběhne v 19 hodin na YouTube a doufám, že mi tady zanecháte lajky, komentáře či odběry. Tak ahoj.